řešit se mnou. A reálně to měli tendenci řešit se mnou i ožralí cápkové z Gay Prideu. Jo. A dostává jsem tyhle ty zprávy. Hej, můžeš mi vysvětlit, proč Hanka Gennarová v té vaší postraný Ostravě tam hejluje? Ona úplně. Já jsem nevěděl, co to znamená, pro mě jsou tyhle ty pojmy nová vesnice. Kamo, jaké nová vesnice do píči? Proč je jako nacismus pro tebe nová vesnice? A co je pro tebe stará vesnice, ty píčo? Hej, vy tam jste fakt moc, díky bohu, že nebyl nešel vás celé, kváka. Uvažá, uvažá, zjúza, zjá, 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 zjá,